Já jsem Dominus Sentinel a dneska vás vítám na prvním komentovaném videu na tomhle kanále. Jsme skupina 4 lidí, kteří se rozhodli mít něco společného. A tak nás napadl YouTube, protože jsme chtěli dělat na nějakém společném projektu. A právě tak vznikl Nameless Squad. Jak už jistě víte, jsem Dominus Sentinel. V tomto videu vám řeknu, kdo co z nás bude dělat. Na kanále budu natáčet tutoriály z Photoshopu a Corelu, neboli rastrová a vektorová grafika, herní videa a možná časem se dostaneme i na nějaký ten streameček. Abych se tady neokecával jenom sám, tak vám představím i ostatní členy týmu. Toto je Dan alias Grizzly, bude natáčet například programování, v nějakých hrách ho taky můžeme určitě zastihnout, ale to všechno vás čeká až po maturitě, až on odmaturuje kulišák jeden. Mezitím jsou i další členové týmu, jako je například Vláďa alias Gamefailer. Ten si pro vás připravuje různé programy, aby vám je mohl předvést v nejlepším světle. A upřímně sám nevím, co bude natáčet, takže to nechám na něm. Dominik. Ano, my jsme tu dva Dominikové, jenže tenhle ten se nemenuje Dominus Sentinel, ale Kaloub X. Ten si pro vás připravil videa Train Simulator, jak už jste již mohli vidět. Bude také dělat 3D grafiku, což znamená, že se máte na co těšit. Toto video končí, ale my začínáme. Já doufám, že se uvidíme u dalšího videa a zatím se mějte.